touchgear.cz. Přední český e-shop s příslušenstvím výhradně pro mobilní hráče. Exkluzivně u nás produkty na čištění, návleky na prsty a další příslušenství pro vaše mobilní zařízení. Najdete tu taky můj merch brand Allies Are Worth Enemies, na který aktuálně probíhá velká 15% sleva s kódem Chci Black Edici. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videjka a v dnešním videjku se podíváme na asi poslední replay s TL7. Bavím se o replay, o kterém jsem mluvil na Extra Blitz kanále ve videjku s TL7, respektive s replayem. Teďka včera nebo někdy tak nějak to vyšlo. Já si ty videjka přetáčím, takže nevím úplně přesně, kdy vyjdou, ale je to replay, o kterém jsem mluvil právě tam. A je to průběhově asi nejlepší bitva s tím strojem, která se mi povedla za těch 100 bitev, co jsem ho hrál na streamu. Je to strašně příjemný tank, hrál jsem s ním hrozně dobře, já už asi nebudu nějak zabředávat do teorie k tomu stroji. Je na něj několik videí, kde do toho zabředávám víc než dost, několik streamů, takže tady se už budeme věnovat čistě jenom pouze té bitvě jako takový. Je to teda na Port Bay v desítkovém matchmakingu. Jakoby takhle, za normálních okolností by byl desítkový matchmaking asi problém, ale já mám dělo z E5, který má 330 na goldu. To znamená, že E100 ani prase by mi neměli dělat zas takový problém, plus tohle to je velmi dobrá mapa, kde já můžu hrát na Haldown, využívat 7 stupňů deprese a je tady jedle to škoda. O, trefil jsem to, ale bouncnul jsem to. Nedá se nic dělat. Budu hrát přesně jako takový ten support tank, budu stát za svýma heavinama, nebudu úplně jako tankovat nějak moc v první linii, ačkoliv tady jsem v první linii a hnedka tady na začátek přichází série velmi špatných ran, ale uvidíte, že takhle se s tím strojem dá hrát taky. Sice hraju agresivně, ale nejsem úplně ten hlavní cíl pro enemáky, snažím se tady vždycky počkat, až ta stovka vystřelí, nebo jakýkoliv jiný enemák. Vždycky chcete počkat, až enemák vystřelí, pak si píknout, dát si ránu, nebo dvě, záleží. A bohužel tadyhle hnedka, tohle je vlastně první damage, a to třeba pátý výstřel, což možná trošku potom ublížilo tomu finálnímu výsledku, který nebude zas tak úplně crazy. Jenom rád bych uvedl na pravou míru, nekoukáme na tenhle replay kvůli výsledku, opravdu tam jde o ten průběh, který tam bude celkem dost zajímavý a ta bitva neměla být výhra, ale nakonec byla. Což jsem teďka spoilnul, ale to nevadí, aspoň máte teďka důvod to dokoukat. Takže je tady hnedka několik one-shotů, bitva vypadá velmi špatně, prohráváme o dva tanky, teď už jenom teda o jeden, Sheridan tamhle je taky one-shot a v tuhle tu chvíli by bylo celkem chytrý se zmocnit právě té oblasti, kde je teďka ten Sheridan za řekou. Protože vy odsud máte skvělý nástřel, na ty tanky, které jsou tady. Máte tady skvělý pozičky, haldowny, keře. Tady z pozatý řeky se skvěle brání tahle ta část. Naopak odsud se velmi špatně útočí sem. Protože za prvý oni vás tu vidí, když jedete dolů. Dá se to tady dobře pokrejt, když vyjedete, nebo než vyjedete nahoru, ten tank může si jít dolů, je to prostě, tady ta zařeková část je klíčová pro late gamey na týhletý mapě. Takže v tuhletu chvíli už to je teďka 3v5, já mám dva killy, zatím jediný killy a tady bohužel se objevilo to KPZ, který mi tady samozřejmě dalo ránu a to samozřejmě není dobrý, já ho tady opět bouncuju. Opravdu efektivita mojí střelby v týhletý hře byla víc než otřesná. A tady jsem udělal retardovanou věc, jde o to, že ten stroj má papírový zadek a to KPZ by mi mohlo dát hečkem třeba za 700. To znamená, že já jsem nechtěl k němu být otočený zadkem a jet popředu, ačkoliv by to bylo mnohem rychlejší, protože tenhle stroj couvá jenom 10 za hodinu, což je strašně málo a je to bolest s tím strojem couvat. Takže tady jsem si ale řekl, že bude lepší odcouvat, než dostat ránu, naštěstí mi tady ještě bouncnul, což si myslím, že tady ten bounce klidně i mohl rozhodnout tu bitvu. A v tuhletu chvíli to je teďka 2v4, kdy zbývám já a devítková raketa proti praseti, Jagdtigrovi, KPZku a Standardovi. Naštěstí celkem dobrou spoluprací jsme tady to KPZ to byli schopni dát na strašně low HPček a ta raketa ještě full HP, což je pro outcome tady té bitvy hrozně důležitý. Tak, Jagdtigr mě trefil, neprobil, já doměřuju a bohužel jsem měl doměřit víc.
Měl jsem nabitýho hýta a do té superstruktury by neměl být problém to probít. Takže zkusím to znova, aimnu, a teďka už fakt pořádně a on mi teda ukáže bok, takže jsem se ještě na poslední chvíli, myslím, přebyl na APčko. Kvůli většímu damage a rychlejšímu náboji. No a teďka se děje přesně to, o čem jsem mluvil před chvilkou. Enemy jsou nucený jet dopředu, ale to nám dává prostor je tady farmit. Takže jak ty kdo dostal, prase dostalo. Prase se teď otočilo na mě, to znamená, mi dává čas, kdy já můžu přebít a on je pořád na openu. On se na mě vůbec neměl otáčet a měl jet, měl zmizet tady z toho openu. Teďka dostal track od té rakety, díky tomu, že mám dobrý dělo, další rána. Prase z 1500 HPček nebo kolik má, tak už má jenom 900, což není zas tak nehratelný. To jsou pro mě tři rány, když ta raketa probije, je to na soustřel. Takže já tady teďka jsem čekal, až se despotnu, despotl jsem se, prase se otočilo, zase se kouklo na mě. Teďka vystřelil, já jsem měl střílet Golda na tu vanu, měl jsem rozhodně střílet Golda, neudělal jsem to. To prase mělo být o ránu lehčí. Ten Jacht Tiger, jinak Milan Stáník, jestli je tu šance, že se podívá na tohleto video, tak ho zdravím. Tak už jede na tu naši raketu s pouštím KPZkem, raketa už je one shot, takže já tady teďka potřebuju ideálně se začít zbavovat děl. Naštěstí raketa dopíná toho Jacht Tigra, padá tam roll, což je hrozně důležitý. Prase mi ukazuje bok, já mu dávám ránu, ještě mu poškozuju amorek, takže on musí použít opravy, to znamená, pak by už nemusel mít opravy na, třeba na detrek. Standardně píkl tady, podcenil to, že ho uvidím. Zabijím standarda, sekruju třetí kill a teďka to prase tady se snažím probíjet. On se bohužel natočil a já jsem se bál trošku, tak jsem zajel, nechtěl jsem, aby mi dal ránu. No, jenomže on mi dal mi hečko za nula, takže bounce za 1200. No a v tuhle tu chvíli vím, že to prase nějakých 15, 16 nebo kolik prase nabíjí. Dávám si teda kill na to KPZ to. Ta raketa to tady ještě trošku možná zdánlivě prodala. A fakt, že jo, neprobila to prase na bok. To prase furt střílí hečka, takže já jsem si tady ještě to prase sfarmil celý. Takže krásný 2v4 carry, nebo kolik to bylo, máme 7 killů spolu s tou raketou, 3400 nabalancováno, 4600 damage, což jak jsem říkal, není za stolik, ale tam jde o to, že hrozně ran jsem neprobil nebo netrefil, špatná moje efektivita, tam mi uteklo třeba klidně 15-2000 damage a šlo hlavně o ten late game průběh a o tu spolupráci s tou devítkou raketou, myslím si, že ta bitva stála za to. Mko, válečník, Redly Walters, toliko k zárobkům, tuhle jste mi nějak minule vyčítali, že neukazuju kredity s prémiovýma nebo sběratelskýma tankama, takže tady je máte. A celková poslední tabulka, kde bylo teda 1700 base expů, což si myslím, že je hodně slušný a ta raketa mi teda taky pomohla vyhrát samozřejmě tu hru. Pěkná hra a myslím si, že tohle to už je poslední replay s TL7. Bylo těch replayů dost, myslím 3 nebo 4, padlo s tím strojem 100 bitev na streamech, takže můžeme tady ten stroj opustit a vrhnout se zase na nějaký jiný stroje. Teďka hraju hodně devítky, buď jste viděli, anebo uvidíte videjko s IS8, s devítkovým petnem, devítkovýho petna teďka taky chci stovkovat na streamu, IS8 jsme akorát dostovkovali, dneska co natáčím to videjko na streamu, takže budeme teďka hrát dost devítek. Chtěl bych vás tím pádem pozvat na streamu teďka každý den streamuju i odpoledne, i večer, snažím se opravdu streamovat tak ty 4 až 6 hodin denně, aby všichni měli nějak příležitost na ten stream přijít a hraju tech 3 devítky, budu hrát teďka i nějaký možná prémy, nějaké kolektory, ale kdybyste chtěli vidět nějaký tier 9 gameplay, případně přijít prostě pokecat, kouknout taky, jak to vypadá u mě na streamu, pokud koukáte spíš na videjka, tak budu moc rád. Takže se vidíme tam, v popisu odkazy na moje socials, například Discord, kde vždycky sdílím, kdy bude stream, takže byste neměli misnout, na Instagramu taky shareu, kdy bude stream, takže byste neměli misnout. V popisu taky odkaz na můj e-shop teď.cz, takže na to se určitě podívejte. No a my se vidíme u nějakého dalšího videjka streamu, buď to tady, nebo na Extra Blitz kanále. Kde pokud jste neviděli, tak je teďka celkem fresh videjko s TL7, taky stojí za to. Tak jo, děkuji, že jste koukali, vidíme se příště a zatím ahoj. Pokud by ses chtěl podívat na víc videí ode mě, doporučuji navštívit můj Extra Blitz kanál. Najdeš zde, mimo komentovaných replayů, gameplay videa s nejrůznějšími tanky vyšších týrů, takže je velmi slušná šance, že najdeš video právě na tank, na který potřebuješ.